Ale zatím to nikdo nehraje skoro. Týmo má buff. Ne, všechno ostatní má nerf. Jdeme si, Týmo nedostal ještě nějaký buff. Ale myslím si, že ne. Dáme tak lens a uvidíme. Se to můžu vzít na interese, teď stejně nedostanu, takže je to docela jedno. Ještě počkáme. Petře, nesem na moje životní dilema. Máš moji budoucnost v rukách, moje svatba nebo sraz? No tak to je snad jasný, ne? Co to je za otázku, Mety, ty vole? Ženit se můžeš, vole, pokaždý, když se rozvedeš. Ale ten sraz, ty vole, ten když mysneš. Ty budeš teprve smutnej. Tvoje Shadow Isle. Ona jak je tu meta teďka, je to první na tom webu, vole, co ti to radí, to je. No možná vezmu Crownu. Já vezmu krauniče. Jsem mohl počkat s tou kovadlenou ještě. Ty nevím, jestli brát large rodku anebo kapku. Co když kapku potom nenajdu na kolotoču. A... to nevadí, když najdu... když dostanu další kapku, jak udělám aspoň static shift. Co je za půlhodinovej souboj? Svědčilo se mi na tým mnohem víc Guardbreaker místo Gunbladeu. Tenhle set má všechno milion štítu, takže máš skoro garantovaný 25% damage boost. Je pravda, že teďka všichni hrajou Shadow Isle. Takže... možná to využít takhle, není špatný. Mně se na druhou stranu hrozně líbí ten sustain, protože máš slabou frontline, víš? A dá se tam hrát jako téměř cokoliv, že jo? Tam jako můžeš hrát Giant Slayer, tam můžeš hrát Klobouk. Jo, tam můžeš vlastně... plácnout jako cokoliv. A já to tady takhle mám teďka hezky vele připravený. Dokonce přemýšlím, že zahraju rovno ten ZZ Rod. Tak je dost v pohodě. Já tady unudím, ty vole. To Renek to nazabijem, kopium. Ten je náš, vole, už teče. Hulič brká, krásný večer. Noxus, Invokers, Vašťáci, ty budou Shadow Hazel. Máš teda volit nebudu. Když má dítě váha s vodnářem, narodí se jim vodováha.
A ven. A ven. My jsme slušný stream tady, ty vole. No, ale nemůžeš myslet vůbec vážně přece. To bylo docela dobrý, ale jako... Úplně jedno, že nevyhraju, naopak, to je pro mě lepší, že jo, ale... Jako nedostávám moc damage tady z těch proher, díky těm itemům. Není tu Naruto, není tady Naruto! Tak nabídnu si tady, multikulti castry a ty vole. A díky moc za 28 měsíců, kůl kamaráde. Čau Kipy, ahoj. Když padne mídlo na zem, je zem čistá nebo mídlo špinavý? Třeba oboje. Já přemýšlím, že prodám tu... Jo, já tu sonu asi prodám, bráško. Já ji teďka jako nepotřebuju úplně. Jo, já to prodám, je to úplně jak něčem. Je yes, Schrödingerovo mídlo. A zase... Počkej, tenhle je slabočky, já ho možná porazím. Ne. Ne, opo, až se prohrá ty Joudo, to je můj lose streak. Opo, až se být horší než já, ty vole. Tyba, on fakt prohraje, ty jsi Jouda! Ne, dobrý, vyhraje, pojď. Pojď, zabij mě, pořádně, nandej mi to, yes daddy, plus. Díky. Tenhle mě porazí, doufám taky. Jo, tenhle mě porazí taky. A možná budu hrát proti tomu Shadow Hazelovi a tam nemůžu vyhrát určitě. Takže jo, vypadá to, že jsem safe. No a pak tam možná bude muset šoupnout nenápadnej level. Víš, že jste král? Tenhle trouba asi po tanku, když tak ty. Boom prásk, parabum a 32 měsíců ex napilov. Bruno Martini, děkuju moc za 32 měsíce. Moc krát děkuju. Vyroluj si pomalu tu korunku a pak až level. To nezní úplně jako dobrý plán, jak tě to napadlo. Jakože, budu rolovat na nic. Dva, neumřu v džungli tady, ne? Neumřu v džungli, že ne? Že ne? Ale já mám strach. Já si tady trochu cheatnu a pomůžu si. 40-kový interes doufám dostanu stejně. No možná ne no. Já budu mít kvůli tomu 39 goldů, vole, protože jsem tam nezahrál popy, ale Renekton. Ne, dobré, nice. Můžu prodat asi. Vy ano. Byl pekudevsky skvělý dneska. OK, mám teoreticky další item na frontline, kdybych chtěl. Tam asi můžu zahrát tohle.
Jo, necháme tak zatím. Furt nemám kontestěný nic, tady je akorát Demacia, Yordles nikdo nehraje. Moje Yordles, moje. Ti dávají prohry. Mírnou depresi a taky peníze. A jak jistě víš, tak peníze umí zahrát mírnou depresi, takže super. Tady dostanu teda hodně damage. A možná vezmu money augment. Když jsem si nevzal žádnej ten. Pojď, golden ticket, pojď, sleduj. Golden ticket, jo. Už na to, že vůbec. Vezmu prachy a duplikátor. Čeče, nechám tak ještě jednu prohru, než prodám tohodle, protože já nemám co k tomu hrát teďka, jako absolutně. Jako můžu tam dát kledulu, no. A já jsem zbytečný, já to teďka nechám takhle, dohraju ještě jedno kolo, tak prodám tohle, jebnu tam, smashnu tam ten ZZ Rot na popy. Jo, mohl jsem to dát jako placeholder gále asi teď, ale to je docela jako jedno. Já tady chci prohrát stejně, jo. Jenom bych možná dostal trochu méně damage. Chvá, kedy Rek'Sai, to bude zajímavý. Bruiserama a Voidama. Pojď tu malou ještěrku zabij, ne? Nezabiješ, tak si trhni. Tak, tady si dáme podavač, uklidíme si na poličce takzvaně. A začne náš moment. Tak a náš moment pomalu končí. Jsem nenašel nic, ty vole, skoro. Super, no, tak a... No dám aspoň zatím Yordla. Určitě nevyhrajem. Doufal, že ty vole najdu aspoň něco jako tady ještě. To tu star týma nebo něco. Uvidíme, jestli padne ten spell crit. Když ne, tak uděláme ten Ionic. Uvidíme, jestli tam bude kritikál. Level up? No, level up určitě ne, když roluješ na týma. Co vás to napadá? První mi radí, ať rolu na týma na levelu 4, druhý mi radí, ať na něj rolu na 7. Level up teď? Ne, v žádném případě. Rolujeme na týma. Jsem nedostal zase tak moc damage předtím, takže teď bych do té jungle měl vydržet určitě, tudíž je mi, nechci říct jedno, jestli prohrávám, jedno mi to úplně není, ale... Senior Chapadílko je doma, vynikající, tak teď nebudeme mít vůbec žád... Co se stalo? Jo, já mám sunu ve frontline, já jsem se lak. OK, huge. Hraju tam raději toho kladulu.
to abych mohl i vyhrát podle mě už teďka. Jako ten board teď není špatný. Uděláme Yonex Park potom ještě pro tu frontline, to zahráme spíš na Swaina teda, i když ten je hodně kontestěnej, ta popis zas tak moc ne. Jo, tohle vyhraju asi. Ten Teemo už dává. Teemo není kontestěnej, prostě nechodí jenom no, tak to se někdy stává. Počkej, tady raději beru tohle. A hledáme tu popy, potřebujem najít. A navíc, když mu budu krást Kale, tak to asi nebude úplně na škodu. Já je možná, jestli budu mít slot, tak ji budu držet co nejdýl. Chci místo Swaina Galia? Ne, určitě ne. Nebo? Já chci strategist asi jako držet. A dobrý, tak ten... Tvoje George chapadílko! Tak já ho tady budu stavět, když chodí, že jo? Mal bych zkusit Freestar Garena s Legendou Mastery. Jo, to teďka se hraje hodně, ne? Au. Oh, Freestar Galio, jsem rád, že jsem ho porazil. A hlavně dostanu ten Return of Investment, takže za chvilku. Takže já po té jungle si to tam jako v klídku zahraju a bez levelu tu další unitku. A tím pádem o důvod navíc tam chtít držet ty strategists, protože se brzo dostanu na Jarvana a případně i na Azir a potom tuhle hru asi nebudu potřebovat ani osmičku nebo devítku. Jak se těšíte na DJ Dávkounyho na srazu na party? To bude jazda, ty vole. Prej si pro vás připraví nějaký velmi speciální, ale velmi speciální interakce. Sorry, Bucky, takovej jsem já. OK, to je Yonex Park a nevím, jestli chci teda hrát Yonex Park i Static Shift, ale asi budu muset. Ne, nemusím. Jo, budu muset. A ten George Kapadílko chodí jak svině teďka, co je? Jako mám v něm utopených spoustu peněz, ale já se ho asi budu držet. Kůka ušatýho. Já to asi udělám stejně, hele, já už potřebuji kombinovat nějaký itemy. Já vím, že jako budu mít double shred v uvozovkách, ale... Tohle vyhrát nemůžu. Tyvá, bylo to těsný nakonec, bylo to těsný. Chybalo málo, abych to vyčistil. A možná budu muset jít zase goldový augment, ať dostanu do hry ten Return of Investment co nejdřív. A najdu toho Teeta, to se mi zatím nedaří. Dnes je to dobrý. A asi to vemu. Budu believer, ty vole, trošku. Nice. Už je tam ten level. Takže teď můžeme zahrát hraběte Kledulu. Což mě trochu posílí ten board a hledat dál, no. Já možná rolnu na 30, když nad tím tak přemýšlím. OK, shit. Si prodáme Sonu. Yes.
To najdeš ještě, to najdu potom, přesně tak, ale potřebuji teďka dokončit popy, po případě toho kleda, možná spíš prodám tu Talia. Dobrý je, že jsem dostal tu kraunu, to je docela fajn, ale já teď můžu najít skoro cokoliv, já musím počkat prostě, co bude padat. A toho kleda asi možná budu muset prodat anyway. Fuck this shit! Nemůžu, musím odolat teď. Musím najít týma prostě. Týmo, jedem. Tady je Sona. Po kolečku další. Teď snad to ještě přežiju, po kolečku budu dál. A jako to mohlo být 3 star velkost, ne, že ne? Nebudu lhát. Říkal, že když je kontestěný, že to nemůžu najít, ale evidentně se to dá, no. A ta moje frontline je velmi zábavná. Nice. Kletám jenom na Yordle, stačí 2 star. No nestačí právě, ty potřebuješ 3 3 star jednotky, že jo? Pokud prostě jako nenajdu Swaina, nenajdu Talia a kleda nikdo nehraje, tak prostě kled bude 3 star, no. Třeba nějaký tong itemy. Třeba HPčka. Musím říct Jarvana rovnou, když nad tím přemýšlím, to opak budu hrát. Ale ještě mám čas. A já už tady ho koupím teď. Teď zkusíme sadit na divokou kartu. Okej, že by to nakonec byla ta Leia. Je tam. Je tam, takže zbývá popy a můžu živit i toho kleda, tady tyhle ty věci. To ještě asi jako zvládnem najít. Jsem dostal fokus. No! On nemá Gunbladeos. Hihi. Dobré, jsem to našel. Dobré, teď už nám zbývá popy a jsme v pohodě. No, já bych potřeboval zahrát i ten level, víš? Roll na nulu. Dajme si na nulu, ale určitě něco rollnu, no. Je to tam. A George Chapadílko a Swain se stanou trojkovými, ať se jim to líbí nebo ne, protože ten level pak dám anyway. Oh fuck. 3 star Garen. Himmelherr, Godon, Reveter, Kruzeis, Element. Tohle má win streak a je první. Tohle já se moc šanci porazit nemám. I když si potankuju dost dlouho, tak oni nastakujou ti multicasters ten augment. OK, dobrý, tak týpek je úplně v hovnech. Je úplně k ničemu, je úplně zbytečný. Kde máš win streak, ty šašku? Haha. Červený nosík, vole, červený nosík. Kde máš win streak, klaune? To byl klon? Já doufám, že ne, ale asi jo. Ne, on prohrál, ale prohrál proti někomu jinému. To je jedno, stejně prohrál. Stejně nemá win streak. Kašpar. Vy, že jste král? Vás teda volit nebudu. A zdar malo, čus čus. Děkuju moc za tier 2. Že dorazíš za náma do Brna, vole. Já vám všem chci ukázat Malouf měšec. Malo přišel na první sraz, který jsem pořádal. Byl tam místní showman a pak už nikdy na žádný event nepřijel.
pokud se nepletu. Galio a level up. Přestaňte mě srát s tím Galiem furt. Strčte si toho Galia kam chcete. Já tam nechci hrát Galia furt. Jako můžu dělat J4 item, ale pak budu muset dělat Sunfire, což nechci. Nebo můžu udělat ZZ Rod a Edge of Night, což je blbost. Nebo uděláme Shujin na velkoze, protože bude 3 star. A zahrajeme prostě bohužel Sunfire, kterou nepotřebuju, ale to je jedno. Shujin Talia, trvalkos je hodně lepší podle mě jako carryčko. Jako, on bude freestar, to najdu ty dva velkoze. Sunfire je huge, Sunfire je hovnu, ta jenom redukuje healing. Což dělá Teemo, že jo? Pokud to nezměnili teda. Ne, je tam vovnit efekt, je. No udělat Giant Slayer, já vím, ale... Ale Shujin je lepší. Tvá to asi rolnu, bráško. Tak ještě si ho vydržím za poklopcem, ho nechám. 3 star karma, a level 8, ok. A... Kde je srazík? V Brnu, kamaráde, jako vždycky. V Brně. Máš to? Máš tam událost na Facebooku? Vykřičník, sraz, když si dáš. Tak, je to takovej návrat k tomu, jak ty srazy vypadaly dřív, jako, že máme omezenou kapacitu, víš? Budeme tam mít jako dýmečky, pivečko. A bude se tam hrát TFT a potom tam bude diskotéka. Protože ty další srazy, co jsme dělali, tak byly velký, už tam bylo jako 1000 lidí a víc a tam prostě to. Tohle to je zase po dlouhý době akce, kde se jako můžeme pokecat. Akorát jsme to prostě kepnuli. Já si půjdu do tohohle, jak úplně nemám radost, toho positioningu. Tak tam raději jebnu tohle, no. Je to pro mě lepší. To naházel přesně tak, jak potřebuji, aby to naházel. What do you mean? A on taky nevěděl, do koho jde asi. To není možný, já přijdu, napíšu, že tě líbu, když hraješ tým a najednou přijde gift sub. Ty víš, my tady máme normálně, vole, tajnou subovací službu, víš? A vždycky, když máme pocit, že by někdo opustil náš stream, protože to je všechno kalkulovaný biznis, tak ho něčemu platíme. Jako je tam Hermelín Dongre, ale já nepotřebuji ten Gun and Blend. Bych raději vzal jako upřímně cokoliv na tu frontline. Zephyr, asi. Asi beru Zephyr. Když jako mohl jsem... Tam nebyl item pro velkoze. Úplně uvidíme se. Hovno, ty fakt přijedeš, tak to tě rád uvidím. Přiznám se, já jsem to nečekal. Ty vole. Jakoby bráško, tohle bude zajímavý. Restart, ale Tarek bude bolet, to teda.
To nemám na koho zahrát, tak to jebnu aspoň na tu Soňu. Jsem to chtěl na tu Lux, ale to nenapozicuju. Nevím, jak ho dát ten Zephyr, jestli to vůbec jde z tohohle spotu tam. A dobrý, oni vychcípají všichni. Vidíme se na sraze, kde doporučuješ ubytko. Tak pro opravdový fajnšmekry je tam hotel Barcello. Takže pokud se chcete jít opít za náma do klubu a u toho potom spát, vole, na zlatým, vole, u brusu, vole, kde ti pikolík bude nosit, vole, nevím, toaletní papír z bankovek, tak se můžete ubytovat tam. A pro všechny normální je v okolí milion Airbnbček. Vyzefirovali jsme karmu. Ajaj, ten dostal bíru, A ještě tam bude trojkovej George Chapadílko po té žádu. Musíme najít 2 star Jarvana, 3 star Velkoze a budeme rolovat normálně na 50, nemusíme investovat jinak do toho téměř nic teď. Pak tam jebneme Azira plus jedničku. To Azira tady můžu nechat asi, já ten level dám. Jo, to bude v pohodě, já ten level asi zvládnu dát. Guest lístky budou kdy, cca. Hele, modum budu posílat lístky před eventem nějak normálně zase. To nemáme nějak naplánovaný. A nebo se na vás možná vysedem. Ještě uvidím. Asi jo, asi prostě dostanete hovno. Promiňte. To jsem Javelet Gauntlet. Já už nějaký frontline itemy mám a chci vidět, co bude dělat George Chapadílko. Je tam, vole. Vy, že jste král? Vás teda volit nebudu. Já nevím, do čeho hraju, tak netrefím Zephyr teďka. A tak trefím částečně. Ty pičo, ten kryt! Viděl jsi to! Tak tohle je dobrý nesmysl. Vecislave, díky moc za 11 měsíců. Petře, ty mě sereš, tyhle srazy nejvíc miluju, zrovna se fakt trefíš do svatby, radši nechám utýt sraz než životního parťáka, doufám, že další sraz bude stejně omezený na počet lidí. A Matej, hele, tak to není problém, můžeme to jako skloubit. Akorát v objednej dalších 250 jídel a trochu víc svatebních koláčků a my tam jako klidně přijdeme jako to oslavit s tebou, nám to nevadí, že jo, kucí? Jsme asi v pohodě s tím, ne? Předpokládám. Ne, já frontline nepotřebuju. Já na frontline nevěřím. Podívej. Nepotřebuješ frontline, když je enemy mrtvej. A doufám, že nás teda jako doby pozveš i k obřadu, protože jako mi nechcem přijít jenom na večeři. A taky očekávám, že nám všem zařídíš ubytování, když to není v Brnu. Zahraj full repair to return to frontline. Tak jo. Vůbec nevím, k čemu to je, nebo jak se to hraje, ale nemám problém, jako. Nemám problém.
Azera se bere, já to lochnu ten shop. A nebudu prodávat J4a. Azera lívni, nelívnu, já mám peněz dost. To bylo legendární, ale zatím nejsem milionář, abych si vás koupil všecky. Maty, co to meleš? Vždycky, když sem přijdeš, tak říkáš, tyjo, hele, díky moc za všechno. Tvoje motivace mi dost pomohla. Teď se mi hodně daří. Tak to dokaž, ty vole. 200 lidí na svatbu. Bez tak to máš, vole, jenom si to šetříš pro sebe. To je ono. Fakt, to byl můj item. A já jsem guard breaker, no. Nevím, co bude dělat ten triple repair, nebo něco takového. Guard breaker Azir, might be. Nebo možná... Talia ne, asi Azir. Když on není multicaster, asi Talia. Okej, teď nemám úplně nejlíp napozicovanýho toho týma, aby zabil tu karmu, ale bohužel. Tak snad to bude stačát anyway. Jako jo, bude. Určitě bude, jako 100% bude, dobře. Ona se opravujete, víš? Jo, já vím, ale já myslím, že je to govnu, že je to nějak vynerfovaný a... A že už to jako dobrý není, ale... Z mýho spotu... Asi jako, co by ne, viď? What? Já to nesvičnul! Fuck! Už ten Mike bere tvoje funění, protože s funím, vole. Jsem starý, chrápu, vole, krkám, funím a prdím, no tak co chceš ode mě slyšet? Já ti říkám, že jenom s týmem se prostě dá dostat do masteru. Nemusíš té hře ani rozumět, já ti to vokážu tebe. Posaď se a sleduj dneska.